Čeští zdravotníci jsou na světové úrovni. Odpovídají tomu i jejich pracovní podmínky? Jak daleko za lékařem dojíždíte a jak dlouho musíte čekat na vyšetření u specialisty? I tohle řeší váš kraj. Chceme rovný přístup ve všech krajích. Zubní i lékařskou péči v dojezdové vzdálenosti pro každého. Zasadíme se o zajištění dostatečného počtu zdravotníků v nemocnicích, omezíme byrokracii a formální požadavky nejen při skládání odborných zkoušek. Vrátíme lékaře z televizních seriálů do skutečných ordinací. Prosazujeme kvalitnější a přívětivější péči v porodnicích. Zasadíme se o vznik porodních domů v rámci nemocnic. Zařízení s vyškolenými porodními asistentkami uvolní doktorům ruce. Respektujeme právo volby každé ženy a současně dbáme na zajištění bezpečí jí i jejího potomka. Učinili jsme zásadní kroky pro modernizaci zdravotnictví. Otevřeli jsme cestu elektronizaci přijetím takzvané digitální ústavy. Propojení zdravotnických systémů zkrátí čekání na plánované zákroky i vyšetření. Veškerá elektronická data budou pacienti sdílet dobrovolně. Máme šanci změnit budoucnost. Sledujte Piráty na www.pirati.cz.